Zdar lidi, tady Libor z Ecovehicle. Znáte naše motto děláme elektrické koloběžky jinak? Tak v tomhle videu vám vysvětlím, co to jinak znamená. Od momentu, kdy si u nás objednáte elektrickou koloběžku, se děje totiž mnohem více, než byste si mysleli. Dobrý den, Storma? Dobře, jdem na to. My nejsme totiž sklad, který elektrické koloběžky pouze nakupuje, skladuje a pak přeprodává dál. U nás si každá elektrická koloběžka musí projít ještě jednou speciální a velice důležitou cestou. A to vybalením, seřízením, individuálními úpravami a na závěr testováním. A díky tomu od nás odchází vždy 100% připravené, seřízené, ready elektrické koloběžky. Jak já rád říkám, ready to go. Jako první naši servisní technici vynesou elektrickou koloběžku ze skladu, postaví ji tady na zvedák a začnou ji pomalu testovat. V tomhle případě se jedná o elektrickou koloběžku Dualtron Storm Limited, kterou si náš klient koupil aktuálně v probíhajících vánočních slevách. Elektrická koloběžka se vytáhne z krabice a zkontroluje se obsah balení, jestli je tam vše, jestli je tam nabíječka, manuál, všechno různé příslušenství a hlavně koloběžka. Elektrokoloběžku postavíme na zvedák, zapneme ji, zkontrolujeme, jestli fungují motory, osvětlení, brzdy a dáme koloběžku na nabíječku. Následně otevřeme dek, zkontrolujeme, jestli je v elektrokoloběžce všechno správně zapojené, nalepíme nálepku proti vlhkosti, dek složíme a začínáme dotahovat veškeré šrouby. A abych nezapomněl, na veškeré šroubky dáváme lepidlo na závity, aby se vám samozřejmě za cesty neuvolňovaly. Následně zkontrolujeme, jestli obě kola jsou správně vycentrované a nehází. Nehází? Nehází. Super. Na žádné elektrické koloběžce totiž u nás neexistuje, aby kola byly křivá. Vše musí být perfektní. Dále se přesuneme na řídítka. Hrozně byste se divili, jak často přijdou elektrické koloběžky od výrobců a řídítka jsou vykřivené ku přednímu kolu. Tak to určitě nemůže být. A pojď sem se mnou, pojď za mnou teďka s mobilem, já to tady ukážu. Vidíte to? Jsou řídítka křivé. Takže je musíme seřídit. Poté, co jsme srovnali řídítka, až jsou úplně rovné ku přednímu kolu, tak se Honza může přesunout k ostatním úkolům, jako utažení veškerých různých šroubků na ovladači. Musíme zajistit, aby ovladač byl ve vodorovné poloze, protože kdo chce na elektrické koloběžce jezdit s takhle vykřivenou rukou a takhle mačkat plyn. Ovladač vždycky musí být co nejvíc směrem dolů. Jo, aby to bylo příjemné, jak člověk jezdí, si tady na ní stoupnu, aby mi to bylo příjemné mačkat a zároveň abych viděl samozřejmě na plyn. Jakmile jsme s Honzou tady seřídili plyn a brzdy, tak se přesouváme k velice kritickému bodu, který je na Dualtronech. Hodně klientů mělo v minulých letech problémy u nás s tím, že Dualtrony hrozně skřípaly. My jsme samozřejmě na to našli způsob, jakým způsobem tohle eliminovat. A děláme to tak, že, jak vidíte, Honza právě oddělává řídící tyč z celého usazení na koloběžce. Dále uvidíte proč. Tak, koloběžka, když tak není rozbitá, ona se nám přitom zhasla. A tady, když se podíváme dovnitř, jak vidíte, tak to má být namazané. Minimotors bohužel očividně šetří mazací vazelínou,
tak tam musíme přidat ještě svoji, aby to neskřípalo. Tak a teďka, až je to všechno namazané, tak hezky opatrně vložíme zpátky řídící tyč a Honza to zase všechno upevní. Můžeš najít díru? Nasprejujeme silikonovým olejem vnitřní prostory skládacího mechanismu. Na závěr tady například u Dualtronu Storm Limited instalujeme tlumič řízení, který je samozřejmě součástí elektrické koloběžky. A ke konci se samozřejmě ještě musí natlakovat správně pneumatiky. U Dualtronu Storm Limited foukáme na 3,5 baru. A na závěr, jakmile je elektrická koloběžka připravená, tak mi ji sem servisní technik donese. Díky moc, Honzo. A teďka přichází moje řada. A to testování koloběžky, jestli je v absolutním pořádku. Testování samozřejmě zahrnuje i projetí venku. Já vezmu elektrickou koloběžku a ujedu na ní venku 2 až 3 km. U dražších koloběžek aspoň 5 km. A přitom se ujistím, že vše funguje v absolutním pořádku. Jako funkčnost brzd, funkčnost plynu, jestli správně přidávají motory, jestli je vše rovné, seřízené, jestli se tempomat zapíná a potom jestli se vypíná při stisknutí brzdy neboli elektronického spínače a tak podobně. Aktuálně teďka v zimě, samozřejmě víme, napadlo nám přes metr sněhu, takže samozřejmě v zimě nemůžeme elektrické koloběžky testovat venku a proto je testujeme takhle. Otočím přední kolo a zkusím plyn. První otestuju, jestli koloběžka jede správnou rychlostí bez zátěže na jedničku, což je 50 km/h, na dvojku a na trojku. A teď zkusím brzdy. Krásně. Jsou krásně ovzdušněné, brzdy všechno výborně. Ještě jednou rozjedu aspoň přední kolo. A teď zabrzdím zadní brzdou. Tím jsem otestoval funkčnost elektronické brzdy. Vyzkouším funkčnost směrovek, jestli ukazuje doleva, doprava a samozřejmě brzdová světla. Tady se všechny 3 tyhle zesílí a tady začnou blikat. A pro zajímavost, kdyby vás zajímalo, proč elektrické koloběžky blikají, tak je to proto, při brždění, proč blikají. Tak je to proto, že pochází z Asie a v Asii, když se brzdí, tak světla blikají. Tak, opět rozjedu kolo. Na plnou rychlost. A počkám 5 vteřin. Teď mám seplý tempomat. A stisknutím brzdy přední i zadní samozřejmě se tempomat musí vypínat. V tenhle moment už víme, že je elektrická koloběžka v absolutním pořádku, připravená takzvaně ready to go. Teďka už má pouze 2 možnosti. Buď budeme balit a pošleme našemu klientovi společnosti Toptrans, aktuálně tady tuhle, a nebo ji tady vystavíme a počkáme, než si přijde pro ní osobně. Já doufám, že jsem vám v tomhle videu přiblížil, v čem jsme vlastně jiný a proč je v našem motu děláme elektrické koloběžky jinak. Pokud se vám tohle video líbilo, tak vás opět poprosím dát like, subscribe, rozkliknout si zvoneček, napište nám nějaký komentář a vidíme se v dalším videu. Za Eco Vehicle Libor, zdar.